Ahoj Radek Landa, vítejte zpátky na mém kanále. Věnuju se elektromobilitě a udržitelným technologiím. Často vám tady ukazuju věci, které doma používám a dneska tomu nebude jinak. Ukázal bych vám nabíječku z Číny Daolar. Za mě tady výrobce volí cena ku výkon to nejlepší, co můžete na trhu sehnat. Nevím, jestli někdo třeba scháněl teď v poslední době nabíječku na hybridní auto, na elektromobil. Já jsem zvolil pomalejší, teda 3,5 kW nabíječku, je to Daolar F071B. Já jsem se pak bavil s výrobcem, že se mi jejich výrobek líbí, že o tom natočím video a jestli bych tam mohl uvést nějaký promokod, nějakou slevu pro vás. Mně to nic nepřináší, nepůjdu mi z toho samozřejmě peníze, tak závistivci nemusí nějak závidět, ale máte tam slevu $10 na tady ten výrobek. Já jsem chtěl teda na všechny výrobky, uvidím, jestli to třeba dojednám potom, kdybyste měli zájem o další, napište mi do komentářů, protože mají i nabíječky 11 kW a podobně. Mně třeba se ty další výrobky 11 kW a jiný kabely líbí, protože cena ku výkon jsou bezkonkurenční, mají tam různé další funkce, ale to nebylo to, co já jsem hledal, protože tady za náma, jak už jsem ukazoval a budu o tom točit video, tak mám na zdi Wallbox a ten jsme měli na dotaci. Ale takovýhle Wallbox, když vám udělá firma, vás bude stát třeba 50-60 tisíc a dostanete dotaci, takže ve výsledku vy můžete platit, já nevím, 20-30 tisíc a je to trošku jiný level, než když vám tady ukážu kabel za 2800, on stojí asi 3000 něco, sleva tam je těch $10 na mě. Já když takhle se proto sehnu, tak samozřejmě vorval jsem to jak samice a vždycky, když něco mi dojde, tak to vyrvu z obalu o Vánocích, když rozbaluju, tak roztrhám všechno okolo, že asi nemá cenu moc ukazovat, jak dopadla krabice a zabalení, bylo to moc hezky zabalený na cestu, ale z Číny mi to došlo za 3 dny pracovní, takže ještě přes víkend a mají tam psaný snad 2 nebo 3 až 10 dní z Číny a když je to v Evropě, tak tam bývají 2-3 dny, jako dodání je fakt rychlý. Neplatíte ani dopravu, takže těch 2800 je výsledná cena s 3-metrovým kabelem. Já to tady mám s 5-metrovým kabelem, dá se volit i 10-metr, ale je to na 230, takže vy si to můžete prodloužit. Já jsem to kupoval z toho důvodu, že já můžu použít běžnou zásuvku, ale i 380. Já jsem si zapomněl sebou redukci, když jsme jeli na dovolenou a mám tamhle, já vám pak ukážu redukci z klasického velkého 16-32 amperové přípojky, tak mám redukci a mohl bych na to napojit takovýhle kabel a nabíjet. Můžete si tam omezit právě nabíjení, to můžu udělat i v Tesle, ale na jiný auta, kde myslím, že Smart EQ taky. Napište mi do komentářů, jestli to zatím neumím, ty starší elektromobily, tam nebylo volení, jak rychle chci nabíjet. Jestli tam dám 6, tady mám, že jo, 6, 10, 13, 16 amper a tam jsem prostě nemohl zvolit. Takže když bych chtěl nabíjet pomaleji, tak to nešlo a mě to schazovalo jistič v Chorvatsku. Mohl jsem tam zadarmo nabíjet, měl jsem to u hotelu, kde se napojí lodě nebo karavany, ale schodilo mi to hned jistič a musel jsem to rozebrat, nenapadlo mě v Tesle to hned omezit. Takže to je další věc, která může být jako benefit. Zvolíte si na displeji, jaký chcete výkon a jak to funguje. Koukneme se na to, jak to funguje s naší Teslou. Takže já z kabelu schodím takový ty omotávky, které tam dali, aby držel kabel takhle setříděný, to u mě moc dlouho nevydrží většinou na kabelu a už to pak vozím bez toho. A normálně zapojíte do klasické zásuvky, rovnou se vám to rozsvítí, je tady displej podsvícený, takže docela v podě vidíte, já tam mám teď 10 amper teda nastavených, koukám, jenom kliknete a přenastavíte, jaký chcete nabíjení, jak rychlý. Jak říkám, třeba u nějakých hybridů a tak mi to dává veliký smysl, nebo těch aut s malou baterkou si myslím, že je to bezkonkurenční cena ku výkon. Je tady moc hezky zpracovaná ta koncovka. Výrobce tam tvrdí, že je to prachu i vodě odolný, že to můžete normálně nabíjet na dešti. Já to teda nedoporučuji mít auto venku na deště, nabíjet cíleně, ale mělo by to být úplně v pohodě na tohle. Je to zalitý, je tam nějaký protipožární materiál, takže kdyby něco hořelo, tak tohle se má zhášet, nemá to hořet. Na to se pak koukneme na počítači, co tam je a není. Říkám, máte tam ode mě kód Radek 10, je to promokód, sleví se vám to asi o 10 asi 247 korun nebo něco takového vám to sleví, takže je to od 2800 takovýhle kabel. Za mě teda krásný cena ku výkon. Když se vás teda teď vemu do ruky ze stojánku, tak se půjdeme podívat, co to dělá. Tesla už tady problikává, takže se jí to líbí. Zase jsem ho tam zasunul a Tesla je ráda. Mrkneme do auta, tam už probíhá nabíjení.
Takže tam jsem to dával na 10 amper, což tady teda přesně souhlasí. Já se tady musím vypnout samozřejmě zvuky, aby nám to zase nevyblokoval YouTube. Takže tady nabíjení probíhá 2 kW teďkon mám. My to můžeme zkusit zrychlit, můžeme to zpomalit, uvidíme to, co komu vyhovuje. Tady, když dojdeme k tomu ovládání, tak přepínáme výkon. Já tady mám nový barák, takže my tady problém mít nebudem. My, když tam dáme větší, menší výkon, tak problém s tím rozhodně nebude. Aha, takže když to podržím dlouze, můžu vypnout nabíjení celkově, takže můžu si to vypnout i tady nabíjení na tom ovládání, ty to běží 10,2 A. Já si myslím, že musím přerušit nabíjení, samozřejmě, aby mohl měnit ten proud. Takže já dám zastavit v autě a zkusíme, jak to půjde na rychlejší nabíjení. Tady zkusíme dát zastavit. Takže já jsem Teslu stopnul nabíjení, dal jsem odemknout port, mám tady koncovku, ukončil jsem to a když se podíváte, tady máte 10 A, my to změníme třeba na 6 na schvál, na nejmín, co to bude dělat, jestli to Tesle bude líbit, nebude, jestli to nebude málo, těch 6 A by mělo být v pohodě. Vy tady pak vidíte, jak dlouho nabíjíte, kdy jste to zvolili a kolik máte spotřebu, že uvidíte, kolik jste reálně brali ze zásuvky a kolik vám ukáže auto, protože tam bývá trošku rozdíl, že může být úplně nějakých třeba 10-15%, když nabíjíte, můžou být nějaký ztráty, takže se podíváme, tady rovnou to Tesla hned vzala. Mně se líbí moc zpracování té koncovky, to je jako od originál, co mám od Tesla, jak mi to přijde prostě stejným tom, nečekal jsem, že to bude až takhle jako pěkně zpracovaný. Tady když mrkneme na to nabíjení, tak teď jedeme na 6 A, rovnou to vzalo a střídá se nám tady 1 a 2 kW výkonu nabíjení. Mě Tesla až po delší době ukazuje, kolik to je za hodinu kilometrů, tady na displeji, ale uvidíme, když přivřu dveře, jestli se to nějak mění. A pak bych dal zase, ukazuje to 6 hodin 55 do, co já mám, jako 88% zvolených. A 6 amper, to si souhlasí s autem i s tou nabíječkou. Zkusíme tam dát teda maximální výkon, co to bude ukazovat. Ty výkony mezi si asi ukazovat všechny nemusíme. Takže já dám jenom odemknout nabíjecí port. Dojdeme dozadu, vytáhneme. Můžeme se podívat na tu nabíječku zase. No i tady, prostě tady ta jednotka, dá se dát na zeď, já tam mám k tomu vruty posílají, všechno přidáte na zeď, ale za mě to prostě je lepší si nechat takhle volný, můžete si to dát kam chcete. A vidíte tam i, že to je uzemnění, že se vykončilo nabíjení, je to s displejem, jako za tu cenu většinou, nebo nebejvají ani za tuhle cenu, a i ty dražší nemývají displej, no, tady krásně vidíte, co se děje. Takže dáte by to 10 amper, 13, my to rovnou frkneme na těch 16 amper a zkusíme teda nabíjet, co to bude ukazovat po chvíli auto. S Teslou si to rozumí, je to hned zaplý, tam slyším svaknutí, že spustila nabíječka rovnou, to je prostě hned jako nabíjení. Přejdete domů, dáte do zásuvky a nabíjíte. Za mě takovýhle zařízení dává smysl hlavně v tom, že my máme fotovoltaiku a když má někdo jestli menší baterku nebo i takhle. A když jsem kupoval auto, tak mi přišlo důležité, že musím nabíjet furt 50, 100 a tak, jak jsme byli z novin a z různých článků na internetu zvyklí. A když člověk reálně používá to auto, tak zjistí, že jako stačí nabíjet pomalu. Já teď, když pojedu takhle, mi to ukazuje 4 kW. Takže to mi jako bohatě stačí, protože zbytek domácnosti taky něco veme. A já na fotovoltaice jedu z přebytku. Já když se takhle každý den pár hodinek nabiju, tak mi to bohatě stačí. Takže já jsem chtěl i nabíječku 22 kW na zeď, ten wallbox. A chlapi mi říkali, že to je nesmysl, že stejně na té fotovoltaice mám 16 amperový jistič. A je to pravda, bohatě to prostě stačí. Takže to bych asi ani nemusel mít rychlejší. Ale vy máte možnost, když si koupíte od výrobce, myslím 8000 něco, 8600, tak je tam fakt skvělá nabíječka, to už je taková high-tech. A za 8000 máte vyřešeno, nemusíte řešit třeba takhle wallbox na dotace, nemáte papírování, dáte to do zásuvky a můžete to hlavně vzít sebou. Já, jak jsem říkal, tak tam mám pak tu redukci, si půjdem ukázat. Auto teda nabíjí na 4 kW, což mi přijde jako úplně v pohodě. Mělo to být, tam uvádí výrobce 3,5, 3,6, CPD, nebo kolik to měli na stránkách. Ale Tesla teda ukazuje zatím 4 kW, 2 hodiny 40 do toho plného nabití, což je 88% u mě. Jede to prostě na 16 A, za mě prostě super cena ku výkon.
A je to stejné jako ta nabíječka, co já tam mám od Tesly, ale tam si nemůžu volit takhle rychlosti a tak. U Tesly to nevadí, ale jak říkám, u některých aut, myslím, že ty hybridy, to nevím, jestli to mají na palubce, starší auta to prostě nemají volitelný, tady si navolíte a neschazuje vám to jistič, nebo jedete méně, máte fotovoltaiku menší, 5 kW, 5 kW, 3 kW, tak proč byste nabíjeli, že rovnou 7 a 11 kW? Ale výrobce to taky dělá, mě to stačilo na cestování, protože sebou nepotřebuji, tady mám tu redukci, takže já to můžu zapojit rovnou do větších prostě zásuvek. Tady to mám 16, pokud se nepletu, 16 ampérovou větší zásuvku průmyslovou, což prostě vám pak neschazuje jistič. Já jsem to tam zapojil v tom Chorvatsku a za chvilinku, že hodinku mi to nabíjelo zadarmo a schodil jsem jim tam jistič na tom budníku, protože jsem to prostě dal do té 230 a neomezil jsem si rychlost teda na autě. Mohl jsem to udělat a nenapadlo mě to a tady s tím už pak člověk asi přemýšlí, když to kliká na té nabíječce. Co se mi líbí u nabíječky právě, že má displej, já tam vidím spotřebu, vidím tam teplotu. Teď, když se podíváme, tak máme jenom 30 stupňů. Ta nabíječka má 30 stupňů, může chodit do nějakých, nevím, nebo 70, koukneme se na počítači, ale prostě víte, že se vám nehřeje. Máte tam vidět ampéry, volty, máte tam proud, že jo, máte tam napětí, jestli to je zazemněný. Ono, u tohle to je docela důležitý, protože tady na vrchu máte ten, jestli to je německý, tomu já říkám standard, jako nejsem elektrikář, ale já vždycky, když to vidím, tak říkám německý, protože já mám třeba prodlužovačku a kde nemám tady to zemění z vrchu. A vy, když tam dáte kabel, který není přímo proto, tak to nemáte zazeměný a je to, podle mě je to teda nebezpečný. Mě už to udělalo nějaký věci tady ohledně těžby kryptoměny, já jsem měl zapojený na to rig a šáhnul jsem na ně a doznamená, že jsem dostal ránu, že tam to nebylo zazeměný, nevím, jakým způsobem to potom člověk má řešit, že koupí nové na Alze, to bylo z Alzy originál Klubo, ale nemělo to tady to zemění povrchu, že, jak jsou čáry. Mělo to, museli jste být kolíkem a když to tam potom není, tak se člověk říká takhle o průser. No, já jsem v Chorvatsku právě u té Tesly nabíječky, taky si všim, že to tam má, normálně zapojíte u asi těch nabíječek, to bude u všech, nevím, ale tady to prostě je. Vy si můžete právě prodloužit ten kabel, takhle to mám 5 metrů, mě to dostačuje, když třeba tady budu s vozejkem, tak právě budu nabíjet venku, ale dáte si na to prodlužku, volte silný kabel, já mám třeba na 3,7 kW na 4 kW, myslím, že to je, mám taky prodlužku, která mám s vypínáním na 4 zásuvky s takovým silným kabelem, tak na tom se asi bát nemusíte, můžete to mé prodloužit, nebo to dáte z jistý velký zásuvky. A nemusíte asi volit ten 10-metrový kabel. Nevím, jestli tady mám nějaký elektrikáře, někoho schválně. Mě by moc zajímalo, jaký je rozdíl v tom odporu u kabelu 5 metrů nebo 3 metry versus těch 10 metrů. O kolik tam přijdeme energie a jaký by tam mohly být ještě další věci. Já si myslím, hodně zahřívání, ale kabel to asi dá, tam jde spíš o tu jednotku. A zajímalo by mě, o kolik prostě přijde ta energie. No, jestli když to budete používat dennodenně a budete mít 5-metrový kabel nebo 10, tak jestli za mě asi lepší mít ten kratší, koupíte třeba s 3 nebo s 5 metrem a na tady ty nabíjení, kde to budete nabíjet 20 metrů někde jinde, tak si stejně dáte nějakou silnou prodlužku nebo kabel. Tak auto si v klidu nabíjí, abych vám ještě ukázal tady ten můj pětikolík. Je to prostě do klasický 16-amperový zásuvky velký, do červený, hezký redukce a máte z toho potom takhle klasickou zásuvku, že jo, 250, tady je napsáno voltů 16 amper. Mě u té těžby a podobně to potom drželo krásně, nepadaly mi jističe, nezahříval se kabel a tak, protože jsem to tady nejdřív měl na klubu. Mně dává smysl mít takovýhle redukce sebou, strčíte je do auta, pod kapotu dopředu, když máte frank třeba tady jako u Tesly, strčíte tam takovýhle kabel a vystačíte si na de facto každý přípojce, to je takhle elektrická, co bylo třeba v tom Chorvatsku. Pak nemusíte právě mít několik typů kabelů, stačí vám jeden takovej, já vám tam ukážu, ještě se mi moc líbí právě asi za těch 8500, 8600, myslím, že to je taky kabel, který už je opravdu high-tech, ten tam umí hodně věcí a oni k tomu i dávají takovouhle redukci. To se mi hodně líbí, že vy si tam můžete vybrat různé redukce, ale u tohohle kabelu, pokud jsem to pochopil, tak tam ve fotkách je. A dojde vám kabel, který funguje jak na velký zásuvce, na té průmyslové, tak na klasický zásuvce. Takže já tomu říkám klasická, že jo, chápete asi, co myslím.
Takže máte potom vlastně všechno, co potřebujete. Jestli v autě vám dali kabel, tady ten klasický, ten typ 2, co mám od Tesly modrej, a můžete to dát buď to takhle do wallboxu, nebo to můžete dát do těch nabíječek pomalejších, protože klasický stojan, velký ta 250, 125, ty velký nabíječky, ty mají už koncovku, to strčíte do auta, tam musí být výkonnostní kabel, tak tam to nepotřebujete. Já třeba, když jsem elektromobil neměl, tak tohle jsem nevěděl, že jo? Nevěděl jsem, že budu potřebovat tady kabely další dokupovat k autu, že budu potřebovat dalších x věcí jako znát, ale ono to potom máte v průběhu s tím, že jak máte auto, tak už vám to přijde přirozený a postupně se to naučíte. Ale stačí vám prostě koupit tam jeden kabel a máte k tomu všechno. Zbytek byste měli mít auta, nebo si koupíte ještě tu typ 2 jako kabel, abyste měli, a máte vystaráno za pár korun. Není to takhle investice 30-50 tisíc a můžete to použít na jakýkoliv auta, na víc modelů, a máte to už potom nastálo. To si myslím, že není problém, a taková investice, i když máte nějaký levný auto tady za 2,8, myslím si, že to je úplně směšný. Já teď odpojím auto, protože mi tady před garáží překáželo tomu druhému. Takže my si normálně na aplikaci můžeme u Tesly, když si kliknete odemknu nabíjecí port, ukončí se vám nabíjení, hned to vidí ta nabíječka, že skončilo nabíjení. Udělalo to 1,2 kWh teď za tu zkoušku chyt během těch 22 minut. Takže já nevím, jestli to tam vidíte. A pak když jdu k autu, že ho normálně vytáhnu, autíčko si samopak zavře port, to už nic neřešíte, vy si smotáte nabíječku, máte hotovo. Pak to celý takhle vypadá, nabíječka, vy tady k tomu máte čepičku. Já žádnou čepici nechci. Co to je toto? Ale to se vám bude líbit. Ne, já nechci čepičku, když to já si připlatím. Pánové, já vím, že vy radši bez té čepičky, jak už jsme se bavili, ale tady to je docela na místě, musíte to takhle, nebo musíte, no, lepší je to takhle zavírat, ať tam nemáte bordel v konektoru, nechcete si opravdu u auta ten konektor zaneřádit, takže pak vezmete nabíječku, hodíte si do auta kamkoliv a je to celkem skladný, je tam docela tenký kabel, není to hodně, a jak říkám, je to hlavně levný, já nechápu, jak tohle dokáže někdo vyrábět za 2800, prostě to mi hlava nebere. Já bych byl moc rád, právě kdyby mě nějaký český firmy tady dali na testování věci, co jsou od nás. Přece jenom tady na kanále mám cílovku, který se to týká. Já jsem předtím taky sám nevěděl, co budu potřebovat, nebudu. Koupil bych si třeba nějaký dobrý kvalitní kabel, ale tady já tam nevidím nic, že bych vám řekl nějaký nevýhody, že za tu cenu jako, to je tak strašně dobře zpracovaný kvalitně, nevím, co bych na tom hledal, no. Tak jak vždycky něco vyleze na autě, když něco vím, tak vám to řeknu. Tady se mi to fakt líbí, to zpracování. Ale kdyby to byl český výrobek, samozřejmě držíme trošku basu, nebylo by to zas o tolik dražší, tak bych rád měl třeba ten náš výrobek. Ale ta Čína prostě v tomhle to obdivuju, jak se zlepšují v autech, jak se zlepšují v technologiích, to, co všechno dokážou vytvořit za chvíli. A já, i když jsem tam posílal na ten support, když jsem se ptal, co třeba budu potřebovat, jaký kabel, bylo dobrý, strašně rychle reagují, to prostě na e-mailech jsou pořád a support funguje furt, na tu nabíječku asi rok záruka, není to asi jako u nás 2 roky, ale stejně píšou, že potom to je doživotně, nebo jak oni budou fungovat, tak ten support funguje, nějaký opravy a podobně, ale tam myslím, že garantuju 10 000 nabíjecích cyklů, stejně tam u toho auta nebudete mít víc a myslím, že se to nerozbije, to je prostě jenom taková udávaná hodnota minima. Ten kabel se teď zahřál na 34 stupňů, nemyslím si, že by mu to něco to častější nabíjení dělalo, vypadá to fakt kvalitně, uvidíte, no. Já doufám, že vám bude video něčem přínosný, že si vyberete taky třeba nějakou nabíječku. Jak už jsem říkal, máte tam promokód, je to sleva na přesně ten typ, co se vám ukazoval, těch třeba 0,5 kW, 3, 5 a 10 metrů kabel, a podíváme se teda spolu, co ještě jiného výrobce nabízí a co já bych třeba bral, kdybych neměl ty další kabely, tak pojďme na to. Vy když teda kliknete na odkaz pod videem, dostanete se na tuhle stránku, můžete volit, jak jsem měl já, 5-metrový kabel, 3-metrový, ten je teda nejlevnější, nebo 10-metrový. Když si třeba zvolím teda tu nejlevnější variantu, 3 metr vám stačí, tak se dostanete na 3129 Kč. Dáte přidat do košíku, podíváte se, já už jsem tam koukal, měl hozený v košíku, podíváte na košík, dáte překontrolovat a potom můžete použít ten můj kód. Já už ho tady mám vložený, ale opíšu znova, Radek 10. A když dáte aplikovat, tak se vám spočítá, že máte 242,50 Kč, máte slevu. Takže vás vyjde 2886 ten kabel. Pokud vím, tak u všeho tam bylo doručení zdarma. A my se koukneme teda i na ty další typy kabelů.
Vy když si vždycky na stránce kliknete na to Daolar, na název té stránky, tak vám to vyjede na tady tu základní stránku, kde si můžete vybírat a nástěnný. Ty wallboxy od nich jsou za 9,6 až 12,100, to je 22 kW nabíječka za 12,100, to mi přijde taky super, 11 je za 11, to jako za mě výborný ceny, vyjdete se budete mnohem níž než tady s nějakou, řekněme, značkovou nabíječkou, jakoby evropskou, kterou stejně vyrábí v Číně, tak budete i po té dotaci mnohem výš. Pokud vás teda zajímají ty přenosné nabíječky, jako mám já, tak máte tady na výběr z toho, co jsme si ukazovali tady vlevo 3,5 kW, pak tady ty další, jak jsem říkal, i s redukcí na malou velkou zásuvku, tady ta asi nejzajímavější, když ji nakliknu 8466, tam je teda 5-metrový kabel a máte k tomu další takovýhle příslušenství. Máte tam ten kabel, jako mám já, takovou redukci, že to použijete i na tu 16-kovou zásuvku nebo možná 32-ku tam i mají a máte to prostě ve výkonu 11 kW. To si myslím, že dostačuje vždycky. Takový výkon ani většinou fotovoltaika nemá, takže můžete skoro všechno rvát do auta, akorát si to řídíte sami. Můžete nabíjení sledovat přes aplikaci, máte tady takovýhle zajímavý displej, můžete tam různě časovat nabíjení a podobně. Mají tady všechny ty nabíječky i s tou ochranou proti, jak jsem říkal, vodě a proti prachu venku, když na to prší, prostě tak máte takhle garantovaný výrobcem. Myslím si, že za tu cenu prostě je to bezkonkurenční. A kdybych koukal po nabíječce, neměl bych teda ten wallbox, tak bych šel do tohohle kabelu, ten se mi jako moc zamlouvá. Tam můžete nastavit všechno, co potřebujete a 11 kW je prostě u většiny aut i standard. My máme taky 11 kW palubní nabíječku, stejně by to rychleji nešlo u té Tesly Y. Takže za mě úplně super na domácí nabíjení. Já budu moc rád, když vám video objasní trošku, jak je to s nabíjením. Když budete mít cokoliv, zeptejte se mě pod videem, to, co budu už vědět, tak vám řeknu. Já vždycky říkám, nejsem elektrikář, já jsem prostě ta koncovka, jsem prostě člověk, který si to auto koupí, který se s tím učí fungovat. Mám sice průmku elektrotechnickou, ale tohle je trošku mimo mě, já jsem byl na programování a stejně mě to pak zajímalo, až když jsem mohl těžit kryptoměny a dělat věci sám, které mě zajímají, a ne to, co bych musel dělat. Takže ptejte se mě cokoliv, napište mi třeba zkušenost, nebo jestli jste si nabíječku koupili, jak to vidíte, jestli vám vyhovuje a podobně. Budu moc rád za odběr, like, jako vždycky, nic vás to nestojí, pro mě je to aspoň nějaká podpora, nikdo mi zatím za to neplatí, jsem nějak sponzorovaný, takže díky moc a mějte se zatím.